A začíná to být pěkná zima. Něco se děje s klimatizací. A víš, co s tím? No, je to zima. Máš tak hebočký kožíšek. Mé hračky si pohrály s klimatizací. Obává se, ty je přitomné. Měl by se spohybovat, jinak se nezadej. Holodisk lze přinášet pomocí elektrodyče. Správně vypuštěný holodisk může účinně zmást nepřátele. Nepřátele mohou holodisky napadnout a zničit, takže jejich životnost je omezená.
Tak jo, dáme tě k ledu. Je mimo provoz.
zabezpečení virtuální kriminality. Budu potřebovat přístupovou kartu, jinak se tam nedostanu. Ve vedlejší místnosti je bezpečnostní budka. Tam určitě nějaká karta bude. Dostaneš se tam pomocí terminálu. Jsou tam pohybové senzory? Jeden vidím. Myslím, že ho dokážu připojit do sítě a zprovoznit. Ale Darvine, senzor nejde zamířit přímo. Budeš muset paprsek několikrát odrazit. Nebude to lehké. Juarezová, dneska není lehké nic. Pomocí pohybového senzoru aktivujte tento terminál a tím získejte přístup do místnosti s kamerami.
To bylo dobrý. Kartu z místnosti ochranky a otevřete přístup do laboratoří pro virtuální kriminalitu. Let's go.
Začínáte mě unavovat. Pochopte, že tuhle hru nemohu prohrát. Ale Sejbr je obklíčen mými stroji. A ať ho dostihnou. Nebojte se. Nebude ho to vůbec bolet. Jen v Lufianči svého vlasu začíná Satelit se hodí vždycky.
střelnice bude otevřena dnes odpoledne od 14 do 17 hodin. Semen? Blázce? Jsi tam? Doufal jsem, že mi najdeš nějakou šikovnou ventilační šachtu. Promiň, Déčko, ale žádná v okolí není. Jen vyleď ven, bude se ti to líbit. No jasně. Vysavačem, týme. Tomu říkám luxovačka.
Ah!